Dámy a pánové, tento podcast sponzoruji já. Já, Standa ze Standa Show a Talk TV, protože pro vás mám tady nabídku, dívejte se. Kupte si náš vánoční voucher, je to super, voucher, nejlepší voucher, který jste kdy viděli. Předplatné Talk TV na celý rok, jo? vypadá takhle, je fakt krásný, design dělal Lukáš Beverka, se. to je nádhera. Takže pokud znáte někoho, kdo má rád Standa Show nebo naše pořady, někoho, kdo kouká na moje streamy, Kupte mu to, uděláte mu radost, je to dárek, hele, pět minut práce a můžete udělat radost na několik hodin, na celý rok bude mít přístup tenhle ten člověk obdarovaný, no a to je prostě hromada lásky, hromada radosti a hromada všeho, takže běžte na talktv.cz lomeno darovat a nebo odkaz v popisku videa se proklikněte. Díky a užijte si podcast. Dobrý den dámy a pánové, naším dnešním hostem je herní novinář, moderátor, influencer, legenda české herní scény, 180 cm, 85 kg, Mikoláš Tukantuček! Jo, v levém krohu, v levém rohu nastupující. Nevím, jestli 85 ještě sedí, ale snad jo. Já jsem odhad bajvoko. To je docela náročný. – Když nebude kariéra podcastera, víš tak zkusím… – Jo, ty, děláš si takový bokinka, to je moudrý, to je moudrý, člověk musí stát na více nohou, ano, to je velmi chytrý. – Hele, já mám, uh, já když jsem dneska na tebe dostal přípravu, tak ty jsi, proje, teda, ty jsi člověk, uh, u kterého mám asi jako nejvíc projektů vypsaných, co během svého života dělal. A je to neuvěřitelný seznam věcí, mi asi jako spoustu z toho plus minus projdeme, ale většina, 80% toho se týká her. Takže začneme hrama. A určitě. mě by pochopitelně zajímalo, co je uh, poslední hra, kterou jsi hrál. Pojďme jako... Poslední Pojď hra, kterou jsem hrál, je určitě uh, Marvel Snap, což je mobilní hra, což je mnohem víc. Ale jako takhle, máš to i na Ty jsi ten člověk, co věří v mobilní hry, jo? Pojďme no jasně, štět. no, tak, tak je jeden, jo, určitě. Ale je to takový, tak já u toho PC strávím tolik času, že... Jako když pak vypnu tu práci, tak se mi úplně nechce jako jenom zapínat zase něco nového a kliknout na jenom ikonku, než je Word nebo Excel, což jsou moje dva um, snad i oblíbené pro programy. To je uh, No tak, takhle to je. <laughs> Já zase většinou v tom Wordu napíšu nějaký scénář a pak se jdu natočit, takže to jako není, není, to tak, není to tak tragický. Nebo knížku. Ale uh, jako v ty mobilní hry mě to vyhovuje, no. Jako zase se odvalím někam jinám a uh, je to Teďka ty hry, současné moderní, ty open worldy, tak já musím říct, že těch jako 40 hodin a to ještě jsme trošku jako na nižší hranici, jo, to je základ hry, tak uh, mně se to strašně nechce dávat, no, tím, tím hrám už. No, to jsem rád, že takhle boomer hned od začátku, já jsem v to trošku doufal. No, tak <laughs> mám, mám věk na jisté boomerství, že? Prosím tě, já musím, kromě tvých herních projektů, tak musím ti dát jako respekt za tvoje projekty, kde se vybíral peníze na startovači, mm -hmm. protože pokud se nepletu a spočítal jsem to správně, tak máš za sebou čtyři úspěšné kampaně na startovači. Asi jo. Asi. Jo. Ale dáme a panové úspěšné jako v tom, že si jako několikrát překonal o stovky procent jako svoje cíle, které jsi zdal. A doručil jsem, to je tak jako Myslím, že ta jako vybrat je jedna věc a doručit pak je ta druhá. Tak Jasně. Jako, to musím říct, že e, zaplať pámbu. I když třeba ta knížka trvala jako delší dobu, tak e, tak, e, tak v tomhle to mám čistý, no, že tam je i ty i ty věci, co jsme vybírali na Blade Night Show, pravděpodobně. Tak prostě to, co jsme to, co jsme slíbili, tak to jsme dodali. Všechno mm -hmm. mi co tě jako láká na těch crowdfundingových fundingových kampaních. A proč ti to přijde jako zajímavý způsob. Vlastně je, to, je, to, forma monetizace ve výsledku. No jasně. Tak, no. No. Ale taková zábavná, mi se to jako líbí. Jsi tam vybereš ty, ty, ty jednotlivé góly a můžeš si s tím hrát, můžeš s tím komunikovat, můžeš dodávat nové věci, je to takový dynamický a je to do jistý míry, to je taková jako gamifikace toho, pošli mi prachy, což jako... mám jako dobrý, ale já úplně, že bych jako byl nějaký jako hyper zastánce toho. město jako hrozně líbí, ale z části jsme to použili proto, že jeden z kluků, který s náma dělá Blade Night Show, tak mu patří startovač, takže to, jako, to bylo jako, bylo Takže třeba na ten druhý crowdfundingový postportál jsme nemohli, teďka už je víc samozřejmě, Aha. možná i tenkrát bylo, ale takže z tohohle důvodu jsme šli do toho. No. No já si pamatuju uh, daná Přibáně, mm -hmm. který vybíral na Trabanty, Trabanty asi, a on vyprávěl na jedné konferenci, že je to strašný oser, že je to strašně moc práce ten crowdfunding, že to nevypadá, mm. ale že jako že vlastně to zní jako sranda, rozešlem tady no, jako tisíc vlastně. triček a pošleme ja. tady z cest 100 pohledů lidem a uděláme tady jako 10 fotek, ale že potom, když se to nastřádá, tak vlastně je to normální práce na full time. Je to, nepří, docela, je to nepříjemný, když je to opravdu úspěšný. No. <laughs> to je pak, jako, to se z těch jako dobrých nápadů, který přesně na papíře vypadal jako fantasticky vtipně a nemoc náročně, uh, tak se stává takové malé peklíčko, my jsme právě jako u Blade Night Show, jsme poprvé vybírali, já už nevím, kolik byly, ty, kolik byly ty cíle našeho, ale myslím, že jsme vybrali třeba 300 tisíc a zjistili jsme přesně, že vlastně třeba 60% toho byly jenom ty fyzické odměny, který vlastně jako vyrobíš, je to fajn, někdo má tečko, někdo má, nevím, půl litr, nevím, co jsme dělali, ale vlastně tomu projektu to tolik to nepřinese. Takže vlastně druhá poučení, druhá kampaň byla úplně vosekaná o fyzický ty. Měli jsme tam křes, to bylo snad jediný takový, co, kde jsme museli jako něco dělat, ale museli jsme pít jako s našimi fanouškama, což nám jako nedělá problémy, v tomhle jsme opravdu dobrý. <tězvík> A vybrali jsme třeba, já teď nevím, 130, takže to vypadalo jako strašný ústup to, ale nám vlastně zůstaly úplně ty samé peníze, mm. jenom mm. jsme pak neřešili přesně jako posílání a tohle no. Mm. A potom samozřejmě nepoučen, nebo poučen, ale asi jsem to zapomněl, tak jsem si vymyslel jako spoustu věcí k té knížce. A teď jsem s tím jako ve čtvrtek a v pátek vlastně strávil jenom podepisováním a balením a, a razítkováním a věnováním a tak. A kolik jsi podepsal může. knížek? Uh, podle mě 800. Ty vole. A to no. už bolí, ne? Potom jako... Ruka. No, ne. No. hele, ruka, tak to je jako, to ještě bych tak jako, to, to čekáš, jo, tak si dáš pauzičky, tohle, ale že ti pak, že jako nejsme už zvyklí tolik psátou rukou, že jo, nebo nevím, jak ty, no, ale… Nec, no. no. právě. Takže prostě a pak jsem zjistil jako, že můj mozek vlastně jako chce napsat do a napíše velký R a mm -hmm. teďka na, na tom jako už vorazítkovaným výtisku, který vlastně už je jako perzo, to měl dostat tenhle ten, tak ty vole… <laughs> Takže místo, Ru Ru teďka jsem se zrovna někde psal, místo Rudolfovi děkujeme. Na T se musel jako s tím do napsat díky Rudolfovi, což vypadá tak jako blbě jako věnování. Jo. Takže přinášelo i to takovýhle legrace. A teďka ale... teďka má ale Rudolf speciální... Jako Rudolf má úplně, speciální no, speciální no, protože prostě kstínem. můj, můj mozek jako nedokáže rozlišit do a a bylo to takový, a, a ještě, a já jsem to balil vlastně s holkama, který mi si jako strašně pomohlo, bylo to jako úplně úžasný, zase to byl takový jako e, jiný, ale byl to zase jako hezký společný den. Tak ty na mě vždycky furt mluvili a teďka, a už ten mozek chtěl napsat a teďka napsal a ty vole. <laughs> děti. <laughs> no, takže tohle, jako tohle, pokud by někdo měl v plánu, tak ať si tohle rozmyslí, ať si to opravdu spočítá, ať si spočítá i to, jestli když těch Triček, trička se ještě dá, to se dá udělat jako jednorázově, jo. Ale... No Máš velikosti. Máš velikosti, ale už se to, to už je objednávka prostě. Ty už no. pak jako zadáš, oni to vytisknou a ne, není to takový to, že děláš 100 kusů dopředu. U těch triček se to dá, u těch knížek to třeba nejde, protože tam opravdu je strašný rozdíl. A jednou se mi to stalo na jednom projektu, kdy jsem opravdu jako něco skonil v časáku, který stál normálně výtisk 23 korun. 25, jo, v tom desetitisícovém nákladu. A já jsem potřeboval udělat aspoň deset těch, a z těch, když jsem tisknout jenom deset, tak mě každý stál litr. Mm. Prostě, takže takhle, takhle ty to musíš jako promyslet. A právě i ta knížka byla vlastně, jako říkal jsem si, že kdyby to vyšlo tak, jako že tam budou ty velké odměny, ale ve finále jich budu muset tisnout 100, a vyberu těch 100 tisíc, takže budu muset tiskt, tak vlastně. Tak to na tiskárně, to mám tak, tak, na, tak jako... na tom, no, tak to jsem jako nechtěl, no. Takže, takže, bych na tom ve finále jako prodělal. Takže zaplať pánu, že to dopadlo takhle fantasticky, lidi, lidi zareagovali úžasně. No, úžasně. Podepíšeš mi tu knížku teda? Když... Podepíšu, podepíšu, Jak vidíš. 800, 801. podpis s <laughs> Já vám ji takhle ukážu, přátelé. Uh, okolností jsem ji samozřejmě vzal sebou. tak takhle vypadá. Ta obálka je divná, ale celý můj příběh je trochu divný, takže. víš, proč se nechávám ty knižky podepisovat tady? Povídej. Protože jako podepíšeš, tak si ho nemůžeš odníst. Je. A, <laughs> a, normálně byl tady host, co přinesl ukázat svoji knížku. Nepodepsal mi ju, a pak si ho dnes. Fakt. No, jasně. Takže takhle to jako si, si pojišťuju, aby jsem dostal taky nějakou výslušku. Jo? No tak, hele, to já bych jako rozhodně ne to. Tak děkuji moc. Dám si tě hned vedle babiše. Hned vedle Babiše. <laughs> Nevím, jestli. Ne, ne, nebu... ne, dostaneš ne... místo vedle Leoše. Já, já, jsem hlavně koukal, že tam máš Atlasovou spouru, tož teda jako. Já, jo. Čet to? Ne, ne. Ty vole. Já jsem to přečet. To je jako. A to je Je to 11 stránek. Je to jako, já o tom mluvím jako o čtenářské štenář, platině. Jakože hmm. to je fakt jako, jako to bylo tuhý, ale to je knížka, která teďka to vypadá, že divně se koukám tam, ale já si dívám tam do knihovničky, kde ta Atlasová spoura je opravdu jako nepřehlednutelná, takže tu jako, tu jako nemineš, to je ohromná ohrom bychle. Ale já jsem si strašně zamiloval do světa Bioshocku a ten Bioshock vlastně z toho vychází mm -hmm. a, a, mám velkou radost. Jako, Málo her mě inspirovalo takhle, abych vlastně se zajímal o ty věci, proč vznikly, co se tam dělo, jak to dělo, co byla nějaká filozofie za tím a takovýhle věci. Takže... Já jsem to dostal od pana Rostoka Poplara, mm -hmm. což je investor. A on jako, Jestli to správně chápu, tak ta knížka, no o čem je teda ta knížka? Hele, ta knížka je velmi, v podstatě ten Bioshock z toho vychází v tom, že je skupina kreativních podnikavých lidí, kteří jsou vlastně jako lídři té společnosti. A Ti méně talentovaní a nešikovní jim to snaží se jako uh, zdanit, znárodnit a takhle. Je to takový jako, uh, v Americe je hodně populární, protože to je opravdu takový jako, hele, jako makej, dělej na sobě, uh, dělej věci po svým, uh, buď ten kapitalista a... Uh, a Bacha na ty levičáky. <laughs> uh <-huh. laughs> takže, takže v tomhle, pokud je pán investor a ještě ideálně jako podniká třeba do toho, tak v celku chápu, že to je jeho jako oblíbená kniha. A je to i tvoje filozofie? Uh, myslím, že uh, jo, určitě. určitě jako Jseš kapitalista. Jo? Uh, i asi bych to jako dovysvětlil v tom, že velmi fandím lidem, kteří skutečně jako dělají něco, snaží se, dělají věci nové, po svém a snaží se prokopat nějaké cesty. A třeba si udělat vlastní televizi, že jo, internetovou, prostě takto. Jako to mně se jako jsem hrozně takový, líbí. Co? Ale na druhou stranu jsem, <laughs> co? Zaplať vám za ně. <laughs> ale na druhou stranu myslím, že by tam jako kus toho socialismu, že bychom se jako měli i v téhle té postarat o, o ty, co opravdu jako, jako nemůžou, nebo jim prostě osud nepřál, nebo něco jako život jim rozdál karty tak blbě, že je mm -hmm. uh, potřeba jim pomoct. Tak to jako v tomhle jsem zase jako docela levicový myslím. Mm -hmm. A já teda zpátky k téhle té tvojí knížce. Prosím tě, já to musím ukázat divákům. A tu fotku jsi vybíral sám, kterou tam budeš mít? Nebo to ten příběh poradilo? je zajímavý. no, já jsem. Celá ta knížka je. mám s tou strašnou radost, že jsem na tom dělal s lidmi, který mám opravdu rád, a že jsem to i tak jako skládal, aby to dohromady, aby to byly lidi, prostě, s kterými jsem nějak jako spojený. Takže v obálku jsme dělali s Jakubem Červinkou, Červem, což je grafik skóre asi od čísla dvě, Takže hodně. Teďka jsme nějaký 345. -ky a společně jsme udělali třeba, nevím, 52 bálek. Skóre deset obálek fragů, nějaký obálky aplikace a takhle. Takže jsme uh, možná nedělali no, už s jenom mě, Ty, ty chcete, jo a aby ta knížka se neprodávala, nebo proč jsi zvolil tu dostáv uh, Dostávám se k tomu. Uh, měl jsem asi 10 variant těch obálek. Některý vypadaly jako leták na festival Fantazie, nic proti festivalu Fantazie, mám ho hrozně rád, ale leták na festival Fantazie z roku 98, což jako prostě bylo vidět, že to není už jako, že už to nefunguje. A to jsem teda nedělal s červem, aby se jako teďka, aby neškytal. A pak jsem měl nějaký fotky svoje, které jsme nafotili přímo jako na, na tu obálku, zase s mým kámošem Matějem Třešňákem, s kterým se znám od 6 let, jsme jako letenský spolurodáci. A Udělali jsme několik variant a všechny vypadaly, všechny ty gesty, jako ty pózy, které jsem chtěl, vypadaly jako takové ty knihy osobního rozvoje. No. A vypad, jako asi, to, asi by to vypadalo líp než tohle, takhle jako na, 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 na půltech knihkupectví, ale všichni mi říkali vlastně, tyhle to prostě nejseš ty, jako to není, jako to, je, to si hraješ na něco. A z červa vlastně, když jsem mu posílal nějaký ty všechny fotky, které jsme natočili, tahle fotka vznikla úplně bokem a vznikla na nějaký jiný projekt, právě Matějův. A on říkal, hele, pojď uděláme tuhle, já ti to ukážu. To. A uh, přišel vlastně s už velmi podobnou verzí, co, jako, uh, co vidíš teďka před sebou. A i když samozřejmě má to spoustu od, odpůrců. Moje, moje žena řekla, že jako ty, tak se úplně jako zbláznil, ale uh, nemyslím si, že to, jako mám z, toho, mám z toho strašnou radost, mám z toho ve finále strašnou radost, protože jako je jiná, uh, já zase nejsem klasický autor, takže prostě jako, tu knížku si podle mě nekoupí nikdo jen tak. Jo? Prostě buď to musí, musí sledovat score, nebo sledoval replay, nebo teďka sleduje Football Fanatics. A... Je to tvůj fanoušek, dá se říct. A je to ne, asi nevím, to, kdo... měl by to být můj fanoušek. Jako nečekám, že se omylem prodá prostě v kosmasu jako 200 výtisků lidí, kteří, kterým <laughs> se líbila obálka. To, jako... <laughs> to, je to je určitě ne. No. To je prostě zajímavý, sympatický jako cápek, to si koupím. Jedno, tak takhle to, asi, takhle to asi nebude. Ale zase na druhou stranu, jako e, fakt spousta lidí e, na, na názor dám, tak říkalo, hele, tohle, hmm. jako, tohle je nejblíž tobě, uh, tak jsem šel tímhle směrem. A jsem spokojený nakonec. Jako. Uh, ty říkáš, že to vypadalo jako knížky osobního rozvoje. A já když kouknu no. tady prostě jako do obsahu, tak uh, jak mít pasivní příjem ve 40 letech, jak se naučit stávat <laughs> ráno. <laughs> Přesně, jak netrávit příliš času na toaletě. Je tam spousta těch, uh, pokud si to někdo To si tím... to zlepšilo partnerské život. <laughs> jako. A děláme si srandu, jsou tady úplně normální, úplně normální kapitoly, jo, a aplikace skoré, Blade Night Show, to je v každé knížce v podstatě. A to je teda jako životopisná knížka, nebo jako... Spíš asi sběr historek takovej. Je autobiografická co, co tě... jako jednoznačně, ale jako životopisná, to by to bylo jako od A do Z, já tam hodně jako přeskakuju. A protože jsem četl hodně životopisných životopisních knížek o velmi zajímavých lidech, tak jsem třeba takový ty jako kapitoly voděství, které mě nebavily ani u Johna Klíseho, který ho jinak jako miluju, tak, tak jsem to jsem jako trochu odsekal. Takže spíš, spíš to je o těch projektech. Spíš to je skutečně score, aplikace, Blade Night Show, Linka 451, Football Fantasy teďka, New Game Plus samozřejmě, když to mělo jako je píčí trvání, tak hmm. tohle všechno tam lidi dočtou. Což si myslím, že přesně jak se tomu vracím, že pravděpodobně se to někdo koupí, kdo už jako mě nějak zná, nebo něco, něco z toho, co jsem dělal, se mu líbilo, tak myslím, že by lidi mohli být spokojení. No, ty máš, uh, můžu říct, kolik je ti roku? to no jasně, To je má. 44 roku. No. <laughs> teďka budeš mít narozeniny v prosinci, 45. A že přemýšlím, víš, jestli... Uh, jakože to, jestli tohle, co to, je věk, ve kterém člověk začne sepisovat paměti? Bez zesporu ne. Bez zesporu ne, ale já jsem chtěl napsat knížku a část té knížky jsem napsal co to bylo, 2018, leden 2019, ještě jako dávno předtím, a to bylo vlastně ve chvíli, kdy, já, kdy jsem tak jako byl odejít z aplikací. Uh, bylo to trošku nepříjemný období, protože v tu chvíli ty aplikace byly jako noha, na který rodinný rozpočet stál poměrně jako výrazně, tak to jako už jako otec… Myslíš aplikace pořád na co běželo? Ano, ano. Hmm. A... Tak v takovou chvíli, jako už to trošku přestávají vtipný, jako, můžeme být pankáči, samozřejmě to, ale s těma dětma uh, už prostě vlastně bychom neměli být tolik. Jako Kdo je, držím mu palce, ale uh, v tomhle myslím, že i já jsem se jako hodně sklidnil. Uh, a tak jsem si řekl, hele, vlastně, a když jsem jenom si zrekapituloval ten poslední rok, který byl opravdu jako nesmírně nabitý, jak, když to bylo jako E3 a všechny tyhle věci, nebo natáčení s aplikacemi, když jsme zažili úžasné věci tak, tak jsem si říkal, tak zkusím z toho něco sepsat, jestli je to. A původně úplně jsem si říkal, bude to taky kratičký, dám jako rozlídaný rok a teďka vlastně si v lednu napíšu uh, to, co. Pak jsem samozřejmě musel jako zase řešit nějaké pracovní věci. Uh, pak myslím, že jsme, že jsme založili Blade Night Show, tak to zase mě jako šíleně bavilo, tak to šlo trochu, trochu stranou. A pak jsem si řekl, hele, vlastně, uh, chlapče, ty zapomínáš velmi intenzivně, tak než to celé zapomeneš, jako, tak, to tak, tak, si to radši, tak si to radši A protože jsem fakt chtěl, vždycky jsem chtěl jako napsat knížku, tak jsem s tím šel na startovač a pak už, pak už nebylo jako kam uhnout. No, mm -hmm. no takže uh, kdo chce, tak si ho může koupit. A lidi ze startovače dostanou ve stříbrném balení s podpisem. Stříbro jsme tam neměli, ale ty, který si jako objednali vidí s podpisem, tak dostanou uh, vidí s podpisem. No. Já teda s dovolením tady vyfotím na Instagramu. No jasně. Jako um, víš jak, uh, tvé darování. Ano, ano, ano. Teď už ti to opravdu nemůžu sebrat, jako já vím, že no, jístíš se prostě čím dál víc. <laughs> co, co tady máš napsané? Mým čtyřem holčičkám a mým čtyřem rodičům. Mm -hmm. To je biologicky to, ne? Je to když máš tedy rodiče. Uh, no je, ale já to tak mám vlastně. Naši se rozhodli, když mi byli dva roky a to je právě i o tom, je část toho vyprávění, že mám vlastně hroznou kliku, že je uh, ve chvíli, kdy vlastně normálně se ti stane, že jednoho rodiče ztratíš, tak vlastně všichni byli natolik inteligentní, že jsem vlastně dva získal, takže uh, proto tohle. A čtyřem holčičkám, že samozřejmě s ženou a třemi dcerami je to tak jako... To jsem... Tak to hezky vyšlo, No. Já jsem si to počítal, to je pěkné. Uh, no, ty, ty jsi zmínil. Uh... Nebo, už jsi zmínil některý ze svých projektů, je to tady mm -hmm. na boku té knížky napsané, časopis Score, GamePage, Frakce Z, Replay, <laughs> aplikace Blade Night Show, Linka 451 a Football Fanatics, o tom mm -hmm. se můžeme ještě dneska bavit, <laughs> na to se <si> těším. <laughs> a, ale vlastně z mého pohledu, tak to, co ty jsi dělal v průběhu těch několika let v rámci videotvorby, mm. tak se vlastně prolíná mezi. Jako naprosto profesionální produkcí na velký televizi, mm -hmm. jo, vlastně Game Page, pokud se nepletu, tak běžel i na veřejnoprávní televizi. Běžel na český televizi, nevím, jestli profesionální je slovo, které bych použil <laughs> v souvislosti s tímto projektem, ale bylo to, ko, bylo to kouzelný, tak tenkrát to byl jediný pořád v hrách. No, takže no, to bylo. Jak... A ještě nebyl internet pořádně, takže ne, to, to jako bylo, bylo kouzelné. Jak, jako já si Game Page pamatuju, jako Blesk z čistého, nebe. to, jako mm -hmm. To najednou bylo něco, co se tvářilo, aspoň trošku moderně na české televizi. Měl se tam virtuální studio, ty vole. Jo, jo, jako to bylo. Dneska to vypadá samozřejmě velmi jako historicky, ale jo, jo, bylo to super. No, a, a měla jsi také zkušenost s internetovými televizemi, a, mm. například v seznamu, a teďka vlastně máš také zkušenost s YouTubem, kde děláš Blade Night Show čistě vlastně na svoji vlastní produkci. Mm. A mě by zajímalo, jako abys mi popsal vlastně, jak, v čem se ta tvorba liší pro tyhle ty jednotlivé typy médií, jo? protože je málo lidí v republice, kteří dělali úplně všechny dělali ty mm, možnosti. Mm. No, uh, když se vrátíme ke GamePage, tak to byla opravdu jako televizácká produkce. Takže si tam měl kameramana, měl jsi tam nasvícený studio, měl jsi tam někoho, kdo to přišel tak jako ošetřit, jako ten šéf studia, měl jsi tam režiséra, ten pak měl nad sebou dramaturga, s tímto se stříhali to. A my jsme jim v podstatě poslali scénář, pak jsme nějak nahráli ty někdy vtipné scénky. <laughs> a pak, Scénář se schvaloval, protože jsme jako... asi, jo. jo a pak už to vlastně žilo trochu svým životem. Pak už jako my jsme, a myslím, že ani žádný, žádný korektury jsme tenkrát jako neviděli, jsme to pak viděli v televizi. Pak přišel, pak přišel, pak Life vlastně, který bylo takový opravdu na jednu hentku udělaný video, Uh, Volitý Šefrá, který vlastně byl ještě předtím, jsem úplně zapomněl, tak uh, to bylo takový, to byly pankový začátky, no, bylo to prostě na, na DVD skóre. Uh, snažili jsme se, jako aby to drželo tu linii toho skóre, takže to bylo trošku střeštěný, trošku určitě dementní Prosím a tě, občas. Promiň, vtipný, no? a na nás koukají i někdy jako lidi, mladší třeba 30 let. To, nás, to, ne, to byla doba, kdy nebyl YouTube. Takže se ano, normálně ano. videa dávali na DVDčka ano. a ty se přikládali k časopisům. Časopis to je takový jako papírový, papírová věc, to je jedno. A k tomu se to jako přidávalo. Tak, tak, přesně. A tak jste no. distribuovali vlastně. Tak jsme distribuovali, ano. Tady, je... ty tady do jistý míry, no. ano, do jako on to takový jako youtuberský punc to trochu mělo, pochopitelně. Jo. Tak tohle byly ty punkový, A pak přišel pak přišel vlastně uh, z toho, protože s Vojtou Novákem jsme tenkrát dělali score live. Uh, a pak se z toho, pak on začal dělat replay, tuším na Public TV, teď už si nepamatuju, čovače. Někde to dělal jako, uh, jako sám, uh -huh. asi rok. A, uh, a pak přišla nějaká nabídka od Prime Cool. Jemu snad řekli, že, uh, že potřebují jako nový moderátory. A uh, pak jsem se dostal do Ripley a Ripley zase byl. Sice byl, byl, trošku jako to skorila, že tam opravdu nebyl žádný velký štáb, prostě tam jako většinou byl Vojta s kamerou, dva porty a my jsme tam byli s Bětkou, to jako možná tam ještě někdo jako nám pomáhal s kamerou. většinou jo teda, a pokud tam byl Vojta, tak tam, teda pokud tam nebyl Vojta, tak třeba tam byl jen jako jen, jenom jeden kameraman. Ale už se vlastně díky těm technologiím už se z toho dal vlastně udělat ten televizní pořad. Uh -huh, uh -huh. A teďka samozřejmě, dneska zase točím jako Football Fanatics v televizi, zase ve studiu, ale také je to vlastně o pár lidech. No. Mně vždycky mě to vlastně jako se přišlo strašně legrační ten game page, když jsme jako přijeli se sedmi lidma udělat jako dvouminutový rozhovor, tak to jako No a to jsou, to je veřejnoprávní televize. No. Je to veřejnoprávní televize, kde samozřejmě... To větší, rozpočty jsou někdy větší na tu výrobu, bych neřekl. No, řekl. no, teďka, Můžeme, jak je to dneska, No, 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 no ale, ale, jo, tak máš tam odbory, takže ty tam vlastně musíš mít ty funkce. Jako, Jak to myslíš? No, ty jako nemůžeš podle mě tam dělat pankovej ten. Ty prostě musíš na tom projektu mít ty funkce, který to, aby ty lidi tam jako byli zaměstnávaný, Takže... Hmm. A možná to tak jako taky jde, ale tenkrát to bylo opravdu jako, že tam, takhle mi to vysvětlovali. Já jsem vlastně jako nikdy v té televizi zase sem neseděl, takže jako já jsem vždycky ty projekty dělal, dělal zvenku. Jasně. Čili o tom úplně běžným chodu a ty úplně jako základní pravidla, ty možná jdou jako mimo mě a třeba teďka se trochu vymýšlím. Ale myslím, že rozhodně jako odbory, třeba jako, že po 12. do 1 je pauza, tak to tam bylo poměrně důsledný. Takže když jsme takhle jednou točili, tak teďka poslední scéna, super. A teďka vidím, ty jak zvukař odchází. A kam jde ty vole? Oběd. A já, ty vole, tak to dotočíme, ne? Víš, jak úplně jako, mm. jako logicky, teď to dotočíme pět minut a pak máme prostě volno. Mm -hmm. V jednu, v jednu se vrátíme, tak tam jako hodinu. <laughs> a, v, a v, jednu, jsme, v jednu se vrátili všichni a v, v 1.05 to bylo hotové. No, no tak. jasně, no. Ale tak takhle. obědový pauze to se musí dodržovat. Ale já to, je asi to, jo, to, to, důležitý, to nemůžeš chtít přece. Takový nějaký pankový. No a, a, ale třeba na té primě, tak ten replay se jako profesionalizoval hodně. Vy jste to vysílali několik let hmm. a potom vím, že potom jste měli i studio vlastně vlastní, jako pěkné a, a, velké. Takže ono to nebylo pankový celou dobu, ono to postupně se vylepšovalo. Ne? Furt to bylo hodně pankový. <laughs> <laughs> měli jsme pak studio samozřejmě, na jsme taky myslím, že vybírali na startovači, ale to byl projekt, který šel jako úplně mimo mě, takže to, tam detaily neznám. Hmm. Ale jako furto na televizní tvorbu bylo hodně pankový. A ty aplikace jsme pak ke konci podle mě dělali jako ve dvou a půl lidech. Jako. Což zase bylo fantastický, protože jsme to hrozně užívali a měli jsme ohromnou svobodu. A když jsme jako odjeli do Londýna, jsme si řekli, dobrý, tak zítra ještě uděláme díl v Liverpoolu. A prostě jsme se sebrali ve dvou a jeli jsme tam vlakem. A... Udělali jsme dobrý díl. A to je zase krásný, že díky no to těch technologií v technologiím technologií dnešní době no jasně, tak skutečně no jasně. můžeš dělat pořád trošku punkově a vysílat ho na velký televizi. Dneska můžeš je... dělat super punk. Dneska podle mě, tam je podle mě větší problém zvuk, jako teďka, protože jako z mobilu ten zvuk jako neudáš dobrý, no, ale vlastně. s dobrým jako v podstatě natočíš dobrou věc na, na mobile. Toto. No. My jsme, když jsme byli no. na, na Láciu řím, Řím na, na fotbale, tak jsme ten závěr udělali z mobilu normálně a to byl nějaká iPhone 4. No jasně, a někdo nic nikdo nic nepoznal. Nikdo, nikdy jako rozhodně se v televizi nezlobili, No, A, uh, no a hele, musím se ti zeptat, já vím, že jsi na to odpovídal už milionkrát, ale já to chci slyšet uh, osobně. A, uh, no a potom přišla příhoda z New Game Plus. No, no, no. no. A, uh, uh, což uh, jako udělal by si zpětně, když vidíš, jak to celé jako proběhlo, tak mm -hmm. udělal by si tam nějaký, něco jako jinak, nějaký rozhodnutí jiné. No tak když jako zpětně víš, jak to proběhne, tak asi bych určitě dělal spoustu věcí jinak, ale… No ne, někdy lidi řeknou, to je osud, to prostě už bych neměnil nic. Hele, já to mám, já to mám jako žene vegetarián, jako ni ničeho nelituji, jo, a prostě mě už vlastně jako replay i díky tomu, že už tenkrát jsem od těch her vlastně uh, jako trošku ustupoval a začaly mě bavit ty jiné věci, tak uh, tak jsem jako neměl takový tlak, já vím, že tam jsem měl nějaký potičky s nějakým dramaturgem, kterého jsem ale zároveň nikdy jako nepotkal osobně, takže uh, tam mě furt o tom, tam myslím, že docela jako poměrně pečlivě píšu, protože to je samozřejmě jako uh, pro spoustu lidí jako nepochopitelný téma, <kým> ale jako myslím, ne, nemu, jo, uh, ne, v seznamu, s Dramaturgem. Ne, na, na Priměku. Cool. Primě, a, a vlastně tam, tam popisuju nějaký tři strajky, kdy prostě už jako vlastně jsem si řekl, prostě tohle jako nemám zapotřebí. A t, netýkalo se to úplně jako replay, jo. Jenom. Uh, protože já jsem v tu chvíli jsem tam měl podle mě aplikace a ještě jsem tam měl rychlý palce, což byl teda pořad v mobilních hrách. A tak jsem nějak jako zahlásil klukům, tenkrát už tam do toho myslím, že vstoupil Martin Liberský z Grunexu do replay a tak jsem zahlásil, ale já prostě jako vlastně tohle nemám, nemám zapotřebí a už se mi tak jako řekl, že, jako, že, že, tam končím, že už mě to jako nebaví. Nakonec jsem to samozřejmě, protože jsem pak začal, začal dělat jiné věci, tak jsem to jako, jako, vyšuměl, a, nebo to vyšumělo, ale, ale do jisté míry jako jsme to dělali hroznou dobu a ten replay se zase jako moc neposouval podle mě. A z části to bylo určitě i tím, že jako já jsem tomu nechtěl jako dávat tolik času. No, možná. Proč musíme furt posunovat všechno? Jako, deť, jako, já jsem konzervativní typ diváka, který. To je v pohodě, ale. Ale nevadí, když se věci neposunou, jakoby... jako Dobře, Nefám, ale... se Nic nového, mě stačila bětka s tukanem jednou za týden. A jako... Tak já nejsem konzervativní <laughs> typ tvůrce a potřebuji, abyste věci posouvali Lát. a potřebu sám dělat nové věci a potřebu prostě, aby, aby, aby byly nějaké změny. Takže v tomhle ta nabídka ze seznamu přišla vlastně jako velmi dobrý čas. Samozřejmě chápu, že to zbudilo spoustu jako zlé krve. My jsme první, první komu jsme to řekli, byly, byla produkce, produkce Riple s tím, že tam byly podle nějakých dva měsíce zhruba, jako kdy, kdy, jsme jim řekli prostě, ale takhle to bude, od této tý chvíle už bychom to chtěli dělat někde jiné, což zdánlivě vypadá jako hodně, ale chápu, že to je jako vždycky šibeniční kor, když to takhle jako všichni jsou na to zvyklí. Takže už jsme jim to jako nezjednodušili, uh, mrzí mě to, ale my jsme chtěli ten po, jako pořád zase zkusit dělat úplně, úplně jinak, mm. a, jinak a jinde. No. Když takhle řekneš, že odcházíš z nějakého takového pořadu, tak mm. potom ty ještě musíš ale ty dva měsíce ty epizody tam točit, že jo? Tak ne, já si bych nemusel. No, nemusel. já jsem, já tět... jsem nebyl smluvně vázaný, ale jako já jsem jako nech, já jsem proboval, jestli jsem něco nechtěl, tak jako zbořit replay. V žádném případě, já mám replay strašně rád. Uh, neměli to jednoduchý, zhostili se toho podle mě jako, jako s velkou ctí a, a držím jim palce. Takže jako kdyby nám tenkrát řekli ještě tři měsíce, tak to asi jako, tak to asi uděláme. Fakt jako jsme nechtěli za sebou rozhodně pálit mosty. A mě zajímá to, jaký Jaký to je, když v nějakém projektu řekneš, já končím za dva hmm. měsíce, nebo za nějakou dobu, to je jedno, ale vlastně ještě máš tam nějaký buď dobrovolný závazek, že vlastně ještě něco tam budeš dělat. Hmm. Jak je, jaká ta práce potom je? Je to, je to stejný úplně, nebo se něco změní v tu chvíli? Jako v tom Já to tak necítil. My jsme to jako prostě jsme to chtěli udělat nejlíp, jak, jak to šlo. A jede se dál, jako kdy prostě poslední natáčení… Slavíte. No, tak to víš, ví, že to bylo trošku smutný, ale, ale my jsme se jako těšili už na ten novej, takže pro nás to jako, já jsem spíš, spíš jsem se těšil na to, co bude. Uh -huh. Většinou se spíš těším na to, co bude, než abych uh -huh. se jako nějak zapouzdroval v nějakých, nějakých pocitech, takže, uh, takže ne, já doufám, že, nevím, samozřejmě jako to asi je na, na divácích, aby řekli, jestli poslední dva měsíce byly odflinkaný nebo to, ale nevím, jako, Strašně bych se divil. No a těšil se, co bude a co bylo, teda? No, bylo to rychle. <laughs> Hele, bylo to. Uh, přišli jsme do seznamu vlastně ve chvíli, kdy myslím, že ve velmi špatném období, a teď nemyslím jako špatném pro ně, ale ve chvíli, kdy vlastně stream se měnil v televizi seznám, uh -huh. oni chtěli udělat tu velkou televizi, uh -huh. potřebovali na to lidi, uh -huh. uh, my jsme se jim určitě hodili, uh, oni z toho měli jako hroznou radost, že do toho jdem ale uh, v podstatě začala skřípat celá ta televize Seznam, takže uh, krás, který podle mě teďka furt jako plnohodnotná televize, jako není. Hmm. No, Kdo ví, jestli vůbec je nějaká. A co, co myslíš televizí Seznam? Jakože ten portál televize Seznam, nebo v podstatě, to, co vysílá? V, po, v podstatě rozmálně? ten projekt. Ten projekt ten, jako televize Seznam se měla stát skutečně jako, měla pod sebe vlastně nabrat ten stream, to je jako portál, ale pak měla být jako opravdu uh, na tom klasickém vysílání, měla být televize Seznam klasickým schématem, hmm. nějakým, nevím, jestli tam bylo v plánu radní studio. Pak tam byl nějaký odpoledním že jsme jako jedno, jedno měli dělat. A, ale evidentně jako pro herní projekt tam úplně jako nebyl ten. On to asi byl, hele, seznam je trošku jako startupový prostředí, takže jako vyzkoušíme, nefunguje to což samozřejmě jsme úplně nevěděli. No, se říkám. A, a, rozhodně nám to tady jako neříkali. Jako jo. takže já vím, že ještě, ještě jsem se s tím ředitelem jako se říkal, hele, jako, ale za nás je to jako velký komitment. My odcházíme z něčeho, co funguje fantasticky. A doufám, že jako to není na tři měsíce. Tak jsme si zasmáli, že ne. A bylo. bylo takže na tři měsíce? myslím, že jo, no, něco takového, nějaký březen, březen červen, ještě možná do července jsme něco dotáčeli. No. Takže, uh -huh. uh, takže jako bylo to, mrzelo mě to hlavně proto, že jsem chtěl, aby to byla jako poslední velká věc, nebo tušil jsem, že to může být poslední velká herní věc, takže jsem jako chtěl, aby to, bylo, aby to bylo trochu velký. Uh -huh což myslím, že jako našlápnuto bylo relativně dobře, ale uh, je tam spále spousta věcí, které se, jako, který se nepovedly určitě i nám, určitě i v některé věci, které jako měly být, jako že třeba budou jako části třeba na YouTube a tím zase budeme trošku generovat ten basklem toho, tak to jako nakonec nešlo, protože se tam se mezi tím rozhádal s YouTubem a takhle. No, tak. mm -hmm. Ale a vlastně jako že to... seznam jednal s YouTubem o nějaký formě? Já mám o... pocit, že někde tam bylo prostě, že vlastně pak jako seznam měl uh, hele, na YouTube nic. Jo, jo. Takhle, jako jo. Co, co, je, co je v pozadí, to vůbec nevím, jestli to bylo interní rozhodnutí, nebo se rozhádali s YouTube, nebo si nedomluvili podmínky, mm -hmm. Tak jako vůbec nevím, ale vím, že jako v jednu chvíli, i tým, když už teda New Game Plus bylo jasný, že jako nebude, tak jsme měli velmi dobrou nabídku a dělat nějaký odpolední vysílání a byli tam kolem nás jako lidi jako Hošek Bosák, Uh, Miloš Čermák myslím, že tam měl mít uh, tu na tuším z toho a dost a takhle jako mělo být poskládaný toto a my jsme měli mít jeden den, tak jsem si říkal, ty to je vlastně jako dobrý, to je vlastně jako trošku se rozkročíme od těch her, to je vlastně super, ale do jistý míry celý tyhle ty projekty pak podle mě se jako nezrealizovaly vůbec, hmm. takže hmm. to nebyl jako jenom problém náš rozhodně, prostě jako ten projekt uchopili nějak a evidentně takhle jako mě to přijde extrémně zajímavé, jak to tom vyprávíš, mimo jiné, protože já jsem v Seznamu dělal během té doby <coughs> na pozici produktového manažera Stream.cz a odcházel jsem těsně před tím, než se začala dělat právě televize Seznam. Jo, protože jsme se minuli teda. jsme se minuli, a, ale já jsem jako hmm. říkal, uh, já jsem přišel dělat pro Stream.cz, ne pro televize Seznam. Ano, ano. A uh, prostě Měl jsem nějaké důvody k tomu své, takže jsem to jako pozoroval zase z druhé strany. A, ty to, a ty to je právě z pohledu toho tvůrce, jo, tak mm, mě to přijde mm. zajímavý. Ale jako, ty říkáš tři měsíce, že jste jeli, teď ty tři Podaně, měsíce, jo. to je. Jo, přece tři měsíce, to je doba, za kterou jako, ani ten divák se nenaučí, jako, že vysíláte v nějakou dobu. No to, to na papír, já to podepíšu. <laughs> <laughs> Naprosto souhlasím. No. To, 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 to je strašně krátká doba na jakýkoliv hájení nového formátu. Hmm. Notabene, jako. Hele, myslím, že do, do teďka, když se s těma potkám, s těma lidma, tak uh, mají provinilé oči. Myslím, že jako to neudělali na skvál ale prostě hmm. jako celá ta televize se podle mě jako, to uchopení asi úplně jako neklaplo, což myslím, že to. Takže my jsme byla, byli jako kolaterál Damage, což mě samozřejmě mrzí, protože tu damage jsme odnesli my. Převážně Bětka, si myslím, že to byla jako strašně špatná, protože já jak jsem měl těch víc projektů, tak to bylo jako, a už mi pár projektů zavřeli, takže jsem byl taky trošku jako vodrlejší. Ona tomu dala určitě víc času, protože byla i jako šéf-redaktorka na tom projektu, jak už předtím na replay, tak, tak teďka na New Game Plus, nebo tenkrát, tak. tak ta byla jako otrávenější asi víc. No. A komu budeš volit v prezidentských volbách? Je dost možné, že se blížíme do etapy světa, kdy voják na hradě nebude vlastně tak špatná. Ta. Okay. Já jsem dostal nějakou nabídku se na, to, na tom jako vlastně podílet. Na čem? Na té kampani. Vy jste také propadl té covidové hysterii. <laughs> to bylo moje seznámení s Karlem Janečkem. Můžeš říct, jako, že Beat je nejúspěšnější česká hra? Mafie, Kingdom Come, Operace Flashpoint. Mě to strašně mrzelo, co se stalo kolem Cyberpunku. Určitě si za to mohli sami. A tohle, myslím, že výbor Jaký je tvůj názor na Twitch? Co si myslíš o Agraelovi? To je, to, to je ten let a to je, kdyby na mě začal Dan Vávra křičet tamhle z chatu a to, to jako nechci. Tak. <laughs> Ty se toho Dana bojíš hodně, co? <laughs> Čeče ne. Já, já taky že nižší z toho